Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Já jsem tady dneska s Martinem z Hugobajku a projíždíme vlastně dva modely Sen, jeden 20-kový, druhý 16-kový. A napadlo mě vzhledem k tomu, že Martin s oběma koloběžkama hodně najezdil, tak bylo zajímavé ho trošičku vyspovídat. Pojďme na to. Martin mi říkal, že nikdy nic takového nedělal, takže já se pokusím na ní klást jako jednižné otázky, žádný jako jaký má třeba přístup k LGBT komunitě a podobně. A začnu první. Martine, ty jsi teda vlastně brácha majitel Hugobajku Pepy, je to tak? Ano. A jezdil jsi na obou strojích. Jakou máš zkušenost s ježděním, ať už motorky nebo kola nebo něco takového vlastně? Hele, 15 let jsem závodil na sjezdovém kole, downhill. Mm-hmm. A to jsem jezdil od nějakých 15 let až do svých 30, teď mi je 36, pardon, už ani nevím, kolik mi je. A je mi 36, takže mám 15 let naježdění na sjezdovém kole, takže vím, jak držet řídítka v rukách pevně, jestli je mít výš nebo níž. Všechno tady to jakoby, tak nějak si myslím, že znám. Takže mám velké zkušenosti, takže si dokážu dovolit na té koloběžce prostě řádit. No jasně, to jsem viděl. Takže jako nemám, jako strach mám, ale vím, co si můžu dovolit. Mm-hmm. Jo, na rozdíl od jiných lidí, kteří nikdy neseděli na kole, měli doma nějakou Xiaomi obyčejnou nebo tadyto, tak oproti těmhle lidem prostě vím, jak se na té koloběžce v tom terénu jakoby chovat. Jasně, jo, kde přidat plyn, kde brzdit, jestli mít váhu na předek nebo na zadek. Mm-hmm. Všechno tady to si troufám říct, že tak nějak už ovládám. A ty jsi mě jako napadla taková otázka, když jsi jel za mnou v tom lese, sledoval jsi, jak jedu? Nebo jako vnímal jsi to, že jako, hele, říkáš, jsi ho tady nemusel brzdit, tady mohl přidat nebo něco takového? Já jsem hlavně dával pozor, protože vždycky, když jsi zahrabal, tak na mě lítali kameny od tebe, takže na to jsem si dával pozor. Sledoval jsem tě, jak na tom stojíš, jo, ale já myslím, že postoj máš v pořádku, jedna noha vepředu, druhá vzadu, aby když přidáváš, tlačí do zadní nohy, když brzdíš, tlačí do přední nohy. Ale úplně na skákání třeba já doporučuji mít nohy spíš vedle sebe. Mm-hmm. Jo? Mít je spíš vzadu na tom deku a mít je vedle sebe. Mm-hmm. Stejně jako mají krosky tady to. Mm-hmm. Je to moje zkušenost, jo? Někdo jiný s tím může mít možná jinou zkušenost, někdo to bude vyvracet, že takhle ne, ale já třeba na skákání jsem si osvědčil, že je lepší mít nohy vedle sebe. Mm-hmm. Jo? Nemít jednu vepředu, jednu vzadu. To je spíš dobrý jenom na to, když pak jako někde hodně akceleruješ, hodně brzdíš, tak pak mít jednu nohu vepředu. No prostě při té jízdě s těma nohama pracovat. Jo? Ten deck je dost velký na to, že chvíli může stát vepředu, chvíli vzadu. Ta koloběžka je právě dělaná na to, aby, že už to nejsou malinký deky, kde prostě máš jednu možnost, jak tam stát. Mm-hmm. Jo? A už s těma nohama nikam nemůžeš, protože ten deck není tak velký. Ale tady je tak velký, že prostě už je to na tom, jestli jak on se cítí dobře, tam tak si podle toho stoupne. Super. Jo. Takže říká, že základ tam máme jako. Já. Jo. Tak já je myslím, to že určitě už jste najezdil spoustu kilometrů na koloběžkách, takže jo, něco jo. Určitě umíš. A ty jsi nakusnul motorky? Jezdil jsi tady na motorkách? Hele, na motorce jsem nejezdil závodně, ale měl jsem jednou krosku 250, čtyřtakt. Byla to teda nějaká čínská, teď už nevím ani kolik to mělo koní nebo kilovat. Ale bylo to vesměs slabý, ale taky mi to něco dalo. Ta motorka byla těžká dost, jo, ta taky vážila nějakých 80-90 kg. Mm-hmm. A když to srovnám s touhle koloběžkou, tak ta se tou váhou jakoby nepřibližuje. Ještě tam je určitě nějakých 20-30 kg rozdíl, ale už je to znatelně těžší než jiný koloběžky tady to. Mm-hmm. A hodně mi to ježdění na tom snu připomíná prostě motorku, tou váhou, mm-hmm. ale prostě ovladatelností nebo takhle mi to připomíná zase koloběžku, protože na tom stojíš a nejsi vlastně spojený přes sedačku, těžiště nemáš spojený s tou koloběžkou, mm-hmm. takže furt se to chová jako koloběžka, ale váhově v zatáčkách tě to vynáší jako na motorce. Mm-hmm. Rozumím. No super. Víš třeba odhadem, kolik z toho najezdil na snech, nebo třeba ve dnech?
Určitě si troufám říct, že už 5000 km na tady těch konkrétních dvou strojích mám určitě nalítáno. Takže tyhle dva stroje mají 5000 km vlastně. Nebo ty komponenty z nich asi. Jo. Samozřejmě, asi. Hele, displeje se párkrát měnily, protože to pořád jakoby máme tam asi 4 různý druhy displejů, tam se to zkouší, protože spolupracujeme samozřejmě s nějakým tím dodavatelem, který nám je dodává ty displeje a s ním to pořád jakoby vylepšuje se nějakým způsobem, aby na to mohla být třeba i aplikace do mobilu, aby se tam mohly nastavit různé nějaké věci. Konkrétně přesně teď asi nic neřeknu, to všechno ví majitel, všechny tady ty podrobnosti, co jak tam v té elektrice udělat. Já jsem hlavně testovací jezdec, který vlastně na tom nalítal spoustu kilometrů. Mm-hmm. Jak už jsem řekl, 5000 km, si myslím, že už na tom mám úplně v pohodě. Tak to je pěkné. I bych tipnul skoro 10 000 km, protože jezdíme 3x-4x za týden. Mm-hmm. A každý den najedeme třeba 100 kiláků skoro. Hezky. Jo, a co se týká dojezdu, tak když to šetříte. Přijde, k tomu se dostaneme. To necháme, jo, je totiž pro lidi hrozná hůdka. Je další otázky, protože já už pak jako... Ne, když v pohodě ty jedeš, jako meleš prostě furt, to je dobrý. Já právě nevím, co mám povídat, že mám furt něco hrabu. Ne, tak si zastav, v pohodě. Hele, mě napadla taková otázka, že jo. Samozřejmě, obě dvě ty studie, co tady jsou, tak jsou v podstatě pořád koncepty, respektive jsou to ty koncepty, co se vypracovaly do té finální podoby, řekněme. Ačkoliv zákazník dostane trošku něco jiného. Stalo se vám, že jste třeba něco ulomili? Při tom testování, že třeba upadla náprava, nebo kolo, nebo hele, něco? Ne, že bychom něco úplně ulomili, ale stalo se nám na těch rámech, že se tam třeba něco malinko hlo, prohlo. Mm-hmm. Vyloženě, že bychom něco utrhlo, ulomilo, to ne. Ale všiml jsem si pár neduhů, hlavně v té části, co je zadní tlumič. Mm-hmm. A ten jsme výrazně úplně celý přepracovali, ten držák toho tlumiče. A zpevnili to prostě na takový úrovni, že by to mělo vydržet prostě dvakrát tolik. No co ještě víc, ani dvakrát tolik. Prostě. No ne, já se ptám, protože vím, že čínský výrobci koloběžku postaví na takový trenažer, kde ona pohopsává, že ho jede. Uh-huh. A líbí se mi, že vy jste to, nebo ty hlavně, jsem viděl ty videa, tu koloběžku jako fakt jako ničil, dalo by se skoro říct v tom terénu, takže potom jako si člověk právě může být jistý, že když někde skočí z přehrady třeba dolů, tak ta koloběžka to přežije. Řidič asi ne, nebo jízdec asi ne, ale tohle je teda super. No. A co, ještě tam byly nějaké věci, co si třeba chtěl vylepšit, kromě té zadní nápravy? Něco, co přišlo vyloženě od tebe? No já, jelikož, jak jsem říkal, že jezdím na těch kolech a vlastně mám rád tvrdý sport, ten downhill, tak jsem zvyklý na to jako věci hodně předimenzovávat. Mm-hmm. Radši si koupím něco hodně kvalitního, aby to vydrželo, abych byl spokojený, než abych si koupil něco levného s tím, že budu říkat, jo, to bude dobrý, to vydrží a pak mi to někde praskne. No, takže jasný. Tímhle způsobem já jakoby tlačím i na Pepu, který vlastně to pak vytváří. Tu myšlenku pak zhmotňuje na nějaký výkres a ten výkres se pak zhmotní na přímo no, tyhle kusy. Takže já na ní tlačím, ať to radši dělá všechno pevnější, ať to udělá pevnější. A on pak na mě vždycky dá a ve výsledku je to lepší. No. Mm-hmm. No, jo, to je super. Už jsme tam, jak jsem říkal, tlumič jsme zesílili, jakoby ten držák toho tlumiče, i tu zadní stavbu celou jsme tam malinko pozměnili, aby to bylo vlastně pevný a aby to vydrželo vlastně nejen to lítání v tom terénu, ale aby se na tom dalo fakt vyloženě vlastně skákat, že se někde rozjedeš a skočíš 5 metrů a ty kolby se nic nestane, protože to je na to dělaná. No jasně, no. Vím, že jsi mi říkal na začátku, že jste přesunuli nabíjecí konektor, který byl z boku na deku, tak teď na tyče, aby se do ně nekopalo. Je pravda, že jsem se přistínul, že jsem často dával vlastně tu přední nohu fakt až k té tyči, že jako ten prostor se dá krásně jako využít, takže jako super. Napadlo mě taková věc, že jsi jezdil na 200 padině, motorce. Je tohle pocitově silnější než 200 padina? Hele, ta moje čínská motorka neměla tolik koní, takže si jasně. Normálně myslím, že tady to je silnější. Ten sen na těch 16 kolech dokáže hrabat i na asfaltu. Mm-hmm. Jo, když prostě se malinko třeba jako přikloníš do zatáčky no, a dáš plný plyn, tak ono ti to normálně hodí smyka s hrabačkama. Střelí krásně zady. A to. No, tak jo, a teď je teda ta tvoje vytoužená otázka. Co dojezd? Máme tady teda vlastně dvě verze. Ty jsi říkal, že v bílo-žlutém je ta základní 50. Tady je 70 baterka, říkám to správně? 88 ampér hodin a tady je 55 ampér hodin. Mm-hmm. A s tím, že když to zkouším a jel jsem třeba s mojí přítelkyní,
na koloběžkách, tak ona je dost... A čím měla přítelkyně? To nás zajímá. Přítelkyně ale na Tahiti. Jo, jo, přítelkyně měla taky na snu. Taky na snu. To je krása, tak to bych chtěl vidět, ženskou na snu. Ale, to je můj sen. Ale jelikož ona nemá ty zkušenosti, bojí se, tak jezdí pomalu a já to respektuju, jezdím s ní taky pomalu. A jezdíme vlastně rychlostí 25 km za hodinu. Já to vždycky spojím s tím, že zkouším jakoby ten dojezd, kolik to žere a tak. A mám vypozorováno, že třeba na tady tí dvatýtkový koloběžce s dvatýtkovýma kolama a s tou 55 amperovou hodinovou baterkou se dá najet třeba až 120 km za hodinu. A 120 km ne za hodinu, ale 120 To je taky můj obvyklý přeřek tohle jako. A chtěl jsem říct rychlostí 25 km za hodinu. Jo, člověk nesmí samozřejmě zbytečně promačkávat plyn, zbytečně brzdit, jo, zkoušet prostě, jak rychle se to rozjede. Prostě jez volně, nemačkat zbytečně plyn na prázdno nebo tak. A, mm-hmm. a dá se dojet třeba až 120 km tady na tý, ale mám 55 amperovou baterku. Mm-hmm. A tamhle ta, co má 88 amperovou baterku, tak mě se vlastně teď o víkendu v sobotu, myslím, že to bylo, nebo v pátek dokonce, protože v neděli jsme byli na závodech s nima. Ale v pátek... Vyhráli mimochodem, jo? Jo, já tady, dokonce tady mám i medaily. Máš medaily s sebou? Můžu... Počkej, ukáž medaily? Vám můžu ukázat. Normálně jsem byl na X-Race. X-Race jsme byli... Hezky. European Electric Event. A byli jsme první. Nebo hezky. Já jsem byl první. A prácha byl za tebou. Prácha byl za mnou a pak tam byly další nějaký. A třetí bylo Esko. Byly tam jiný z našich koloběžek? Bohužel, tady to bylo zatím jakoby první závod, co se koloběžek týká. Jo, takže jenom Hugové. A ten závod jsme neorganizovali my, to organizoval někdo jiný. A ten si zatím pozval jenom nás. Jo, s tím, že třeba do budoucna, do příštích let se možná udělá závod i pro koloběžky. Mm-hmm. Samozřejmě i jiný značek. Mm-hmm. Aby se mohl zúčastnit kdokoliv a bude to rozdělení na různé kategorie, ženský, chlapy, výkon motoru a tak. No. Mm-hmm. Možná třeba i váha koloběžky, nevím. No jasně, no jasně, no jasně. No ten dojezd, no, jo, to 80 ten dojezd na tý 16-kový koloběžce s 16-kovýma kolema a 88 amperovou baterkou, tak tam jsem to zkoušel a ujel jsem vlastně teď v ten pátek, jak jsem říkal, 61 km. A zbývalo mi 87% baterie. 87% po 60 km. A jel jsi teda tím cyklotempem zase těch 25? Jo, jel jsem tím cyklotempem do těch 25. Mm-hmm. Ale jako jeli jsme normálně terén, lesy, tohle všechno, ale pomalu. No, ale pomalu, zbytečně jsem to nepromačkával, snažil jsem se prostě udělat co největší dojezd. A s tímhle výsledkem jsme pak se vrátili domů, že jsem ujel 61 km. Brutální jako. Bylo mi 87% baterie. Mám v plánu někdy vlastně toho vyzkoušet, někdy teď v krátké blízké době, že to fakt vytáhnu a pojedu třeba z Českých Budějovic až do Prahy a zpátky na jedno nabití. No, že nebudu nabíjet, to je vlastně tam a zpátky to bude nějakých 300, možná 400 km, protože pojedu po nějakých cyklostezkách a tady to. Mm-hmm. A já osobně si myslím, že ta koloběžka to dokáže. Budeš mít sebou nabíječku? Ale vezmu si do Baťohu, možná si vezmu do Baťohu. Když už by mě právě nebavilo jet pomalu, no, tak jasně, vlastně no. Pojedu rychle a pak se zastavím někde na oběd v hospodě, na dvě hodinky to tam dám dobít a zase povolím rychle domů. Jo. No, ale jasně, protože ono jet 300-400 km rychlostí 25 je to km za hodinu, no tak to jedeš celý den hlavně. No. Já tě jako naprosto rozumím, jak je otrvně 25, mi stačuje z Budějovic na Hlubokou pro auto, jel jsem právě na koloběžce celá 25, já jsem v polovině cyklostezky a vím, že to nemá, tak jsem prostě držel plyn, já jsem se vytáhl a lopem, koukal jsem na Facebook. Při jízdě. Na městský koloběžce zabiják. Ne, napadá mě poslední otázka, že jo? Dvě velikosti kol, nebudem řešit, jestli silnější nebo terénní, to je jasný, že podle využití. Co tě baví víc, jestli ty menší nebo větší? Hele, mě baví, ty menší jsou takový víc hravý, mi přijde. Mm-hmm. Jako máš BMXko ve skateparku, to je hravý. Mm-hmm. Ale zase u těch velkých je super to, že snadno překonávají prostě kameny, kořeny. Jo. Do lesa si myslím, že bude lepší jakoby s těma velkýma kolama, ale mít tam nějaký drapák taky, nebo jako máš třeba ty na tom X-ku vzadu, no, od toho Mikasu a myslím, že to bude super. Takže fakt bys jako řekl, že si poznal ten rozdíl 16 versus 20 potom v tom lese, že to bylo jako znatelný, že ty čtyři palce jako jsou fakt lepší určitě. Na ty kořeny právě určitě. A takhle. Určitě. Ale mě se vlastně líbí, na kole jsem mýval vždycky velký kola, ale mě vlastně začaly táhnout jakoby ty malý kola. Proto mě baví ta malá
s těma malýma kolama na koloběžkách. Jako jo. Bylo to vidět, no, že jsi s tím jako pěkně hrál. No. Jako. To mě baví, ale zase menší než těch 16 bych nechtěl. Mm-hmm. To už je zase moc malý, no, už jasně, pak no. Zajedeš do nějaký díry a přepadne přes řídítka. Ale tady, jo, to už je, tady to je tak velký, že můžeš letět prostě pod plným plynem, letět rychle z 60-70 skrz nějaký kořeny, kameny, mm-hmm, a když to udrží v rukách, mm-hmm, tak ta koloběžka to zvládne. No, teď už je to spíš o tom věstci, jestli to dokáže udržet. Super. Tak jo, Martin, já moc děkuju za rozhovor. Vám moc děkuji za sledování. Kdyby jsi měl nějaké otázky k těm koloběžkám, tak vím, že Hugo Bike videa sledují, takže se neváhejte za tohle pod videem, buď to odpovím přímo já, nebo někdo z týmu Hugo Bike. Tak se mějte. Čágo. Čágos.